měsíc před koncem roku nemáme uzavřeny dlouhodobé smlouvy s většinou lůžkových zdravotnických zařízení v České republice. Jak jistě víte, do konce roku by tyto smlouvy měly být uzavřeny. Uzavřeny nejsou proto, že se Všeobecná zdravotní pojišťovna nedohodla, zejména s kraji, které zřizují největší množství nemocnic. Podle mého názoru je naprosto nezbytné, aby ministr zdravotnictví do této věci zasáhl, aby nedocházelo nadále k chaotické restrukturalizaci lůžkové péče, ale aby tady byla přijata odpovědná koncepční rozhodnutí, která nepoškodí pacienty. Ale stav je dnes takový, že 30 dnů před koncem roku nemáme uzavřeny nové smlouvy. Další problém, který tady existuje a který nemůže řešit žádné vedení Všeobecné zdravotní pojišťovny, je slib, který ministr Heger nedodržel. Totiž slib o tom, že budou postupně zvýšeny platy lékařů a zdravotních sester. Na splnění tohoto slibu ministr Heger nezajistil žádné finanční prostředky a nakonec ministerstvo zdravotnictví od tohoto slibu muselo ustoupit. Další problém, který máme, se týká úhradové vyhlášky. Tak jak jsem tady hovořil o tom, že nejsou podepsány smlouvy s většinou nemocnic, tak neexistuje zatím ani úhradová vyhláška, nikdo jich v tuto chvíli nezná a pouze se spekuluje o tom, do jaké míry budou v příštím roce sníženy úhrady, které budou poskytovány poskytovatelům zdravotní péče. Jestliže dojde ke snížení úhrad, je to v přímém rozporu s tím, že budou v příštím roce zvýšeny náklady v důsledku vládou prosazeného zvýšení daně z přidané hodnoty. To znamená, na jedné straně ministr zdravotnictví Heger není schopen zabránit zvyšování nákladů v oblasti zdravotnictví a na druhé se připravuje úhradová vyhláška, která sníží množství prostředků, které do zdravotnictví ze systému zdravotního pojištění půjdou. Další velký problém je zdražování léků. Ministerstvo v zásadě ztratilo kontrolu nad cenovým vývojem v této oblasti. No a na zdražování léku nejvíce doplácí pacienti. V posledních dvou letech dále prudce roste hotovostní spoluúčast pacientů v naší zemi a dosahuje dnes už rekordní úrovně. A ministerstvo zdravotnictví žádným způsobem neřeší tíživý sociální aspekt, který spočívá v tom, že řada seniorů, kteří jsou nejčastějšími klienty našeho zdravotnictví, tak už nemají peníze na to, aby dopláceli stále rostoucí příspěvky na léky. Samozřejmě kromě všech těchto problémů, které jsem zmínil, je tady ještě jeden problém, který ministr včera vůbec nezmínil a obešel ho, a to je otázka zjevného střetu zájmu, ke kterému došlo ve správní radě Všeobecné zdravotní pojišťovny. Chci připomenout, že sociální demokracie pokládá za nepřijatelné, aby členem správní rady byl pan Zimmermann, který je současně vlastníkem soukromé nemocnice Primavet, která má smlouvy se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. Pokládáme za nemožné, aby bývalý hejtman za ODS, který byl pověstný tím, že si do této nemocnice, do této soukromé nemocnice v době, kdy byl hejtmanem, přihrával veřejné prostředky z evropských fondů, tak aby tento člověk, který už se jednou vážného střetu zájmu dopustil, tak nyní byl v pokušení, že podobně se bude využívat privilegované pozice člena správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny k tomu, aby zvýhodňoval své vlastní zdravotnické zařízení. Já si myslím, že už jsme tady za sebou máme negativní zkušenost s kauzou IZIP, za kterou stála skupina poslanců ODS a tady se nám může velmi snadno narodit po kauze IZIP další kauza, která se bude jmenovat Primavet a bude se týkat střetu zájmu, který tady evidentně má pan Zimmermann a který ministr Heger ignoruje. Poslední věc, kterou bych chtěl připomenout a která také stále ještě není dořešena, je právě kauza IZIP. Všeobecná zdravotní pojišťovna zatím jednání její správní rada o této věci přerušila. Není jasné, jakým způsobem bude tato věc dokončena tak, aby z ní nevyplynula rizika žalob a ekonomických ztrát, dalších ekonomických ztrát pro Všeobecnou zdravotní pojišťovnu a sociální demokracie pokládá za absolutně naléhavé, aby se s kauzou IZIP VZP jednoznačně vypořádala takovým způsobem, který pro ní v budoucnu nebude znamenat nějaké další výrazné veřejné výdaje. Shrnuto a podtrženo, ministr Heger už řadu měsíců ignoruje bobtnání celé řady vážných problémů ve svém rezortu. Řada těch věcí
fakticky přechází do krize a bylo by na místě, kdyby se minister zdravotnictví kromě mocenských změn ve VZP začal starat také o to, aby této krizové situaci ve zdravotnictví zabránil a předešel. Děkuji.